Dnes tu máme recenzi na podložku od firmy Mivardy, jmenuje se New Dynasty. Tato podložka se skládá z trubkového rámu, trubkové nohy, každá je stavitelná, takže i v těžkém terénu se dá upravit ta vejška, aby jsme to měli krásně rovně. Máme tady matraci pro kleknutí, když jdeme kapra fotit, aby jsme neklečeli třeba ve vodě. Je obšitá kvalitními suchými zipy, širokými, takže se krásně dá přichytit, pevně to drží. Má to síťovinu tady pogumovanou, která se dá se to využít na polejvání toho kapra, i když je takhle zavřený. Po otevření na každé straně jsou síťoviny, takže když poliváme kapra, tak voda krásně vytéká z té vaničky, takže se nám tam nedrží a necáká to na nás. Látka je pogumovaná, takže to bude rychle schnout. Tato podložka je velice robustní, takže unese obrovskou váhu. Na nejmenovaná firma, která dělala tady tu podložku, tak se stalo to, že pod váhou kapra se zlomila a ten kapr údajně uhynul, takže teď se můžeme podívat, že vlastně já mám nějakých 90 kg, tak zkusíme, co vydrží. Jo, takže vidíte, že ta podložka drží jak blázen, takže 90 kg kapr asi neexistuje, takže v pohodě musí vydržet. Teď si ukážeme, jak ta podložka je skladná, jak se dá hezky složit. Podložka má na každé straně dvě přesky, které vlastně drží tu podložku krásně vyplou a když ji balíme, tak je musíme rozepnout. A zároveň nám tu podložku budou držet složenou, že se nám nebude otvírat. Takže roztrhneme suchý zipy. Rozměry této podložky složený jsou 55, 60, 15, rozložená. Má 104 na 64 cm, váha 4,7 kg.